Já vám přeju krásný den u dnešního vysílání tady na stránce Detoxikuj život a vítám vás u tématu, o které jste si hojně psali. A už v názvu toho hojného psaní je vlastně to dnešní téma. To znamená, jak mít hojnost ve všech oblastech vašeho života. To téma z mého pohledu je obrovské klišé. Pokud to takto nazvu, pokud to takto řeknu nebo vám to sdělím, tak to zní jako obrovské klišé, protože vesměs skoro každého člověka, který nějakým způsobem začíná se změnou uvažování, žene touha po zlepšení situace, mnohdy zlepšení finanční situace. A z tohoto pohledu by se dalo říct, že to tak zkrátka je a možná je to i v pořádku. Každopádně já se vám budu snažit dneska, ne v nějakém rozvleklém vysílání, ale pěkně svěžně říct, jak to opravdu funguje, ta energie. Řeknu vám takové čtyři hlavní kroky, bez kterých se člověk nemůže hnout dál, pokud svoji vibraci změnit chce. A zároveň si povíme i, jak vymyslíme a jak budeme realizovat rituál hojnosti, který jsem vám slíbila. Takže vás ještě jednou vítám tady na stránce Detoxikuj život. Chtěla bych vám na úvod říct pár informací, tak jak jste zvyklí, a zhruba za 2-3 minuty začneme s dnešním tématem. První informací je, že přednášková tour, myslím, až na Jihlavu je vyprodaná. To znamená, že jsem od pořadatele se snažila získat ještě nějaké vstupenky, protože jste psali, že jste to nechávali na poslední chvíli, anebo že máte zájem a bylo mi líto, že už to jaksi nejde. Ale nějaké vstupenky jsem získala v Praze a udělala jsem živé vysílání s Honzou Rakem, které proběhlo před pár dny a z něhož máte také záznam na této stránce, takovou výzvu, abyste mi napsali a že 3 z vás vlastně vyberu a dostanete ty vstupenky zdarma jako dárek. A já jsem tak pročítala ty vaše komentáře, na které se můžete ostatně taky podívat tady někde níže na stránce. Pročítala jsem zprávy z Instagramu a vaše maily a měla jsem takovouhle hlavu, protože zkrátka jsem nebyla schopna vybrat 3 z vás, vlastně spíš jednoho nebo 2 z vás, který by dostal 1 nebo 2 vstupenky. A bylo to velmi niterné a nakonec jsem se rozhodla, že všechny ty vstupenky navíc, ty zbývající, které měly být určeny pro moje přátele a tak dále, zkrátka věnuje vám. Věnuje vám, fanouškům Detoxikuj život, za to, že tady jste, za to, že tady jste se mnou, kultivujete kolektivní energii a hlavně za to, že máte chuť opravdu na sobě pracovat. Takže to je první informace dneska večer k záznamu tohoto vysílání do textu. Přidám jména a počet vstupenek těch z vás, které jsem teda z toho množství nakonec vybrala. Je vás, myslím, 18 nebo tak nějak, to uvidíte. A já doufám, že budete mít všichni radost a doufám, že si to opravdu s námi v dubnu v té Lucerně užijete. Takže to je taková první informace. Věřím, že z ní máte radost a pokračuju na další informaci. Ptáte se pořád na novou knihu, která vyjde po Majáku v srdci. Nová kniha, včetně takového nového průvodce, kterého jsem pro vás připravila, vyjde ještě letos, bude to na podzim a určitě už od konce jara budu pro vás na Instagramu ve stories, ale i na Facebooku sdílet takové ty okamžiky, které jsou většinou nějakým způsobem silné nebo zajímavé a je to vlastně z té cesty, jak vzniká něco nového pro vás. Další věc, o které bych chtěla mluvit, je, že jsem pro vás připravila 3 opravdu velmi silné meditační rituály a chci vám je všem, kteří sledujete Detoxikuj život, dát právě na počátek jara k dispozici zdarma. Takže zhruba za 14 dní je najdete na mém webu, budete si je moct stáhnout a pevně věřím, že to je další radostka, díky které třeba vám alespoň trošku pomůžu tu cestu
ulehčit. Protože ať už si to uvědomujeme nebo ne, ta cesta za tím poznáním sebe sama je leckdy komplikovaná a i když někdo může říct, ne, to je přece jednoduché se vrátit k sobě anebo se napojit na vnitřní já, tak z mého pohledu člověka, který opravdu mluví se stovkami, ba tisíci lidí, to tak zkrátka není. Protože ten tlak toho vnějšího světa, mnohé z vás, dokud nejste právě v té své síli semele, a je to velmi náročné se na té cestě udržet. Takže já věřím, že tyto tři úvodní informace pro vás jsou takovou radostí a pevně věřím, že mi napíšete do komentáře, jestli do těch meditačních rituálů půjdete a jestli to alespoň vyzkoušíte. Tak a dneska bych začala o tématu, které je zkrátka hojně propírané, o kterém se často mluví, které lidi velmi, velmi, velmi zajímá, ale z mého pohledu většinou tak nějak povrchně. A to je téma hojnost a hlavně, jak ji přivolat do svého života. Víte, mnozí z nás chtějí přivolávat hojnost do svého života v době, kdy ji nemají. To znamená, pokud se nám hroutí rodinné vztahy a pokud se nám hroutí třeba i partnerské vztahy nebo sousedské vztahy nebo pracovní vztahy, tak samozřejmě bychom to chtěli změnit a chtěli bychom mít hojnost v perfektních vztazích. To samé, pokud jsme v dluzích, v exekucích nebo pokud bojujeme s každou korunou, a věřte mi, že to znám, protože jako máma samoživitelka jsem žila několik let a vím, jak to je v dnešní době těžké, i když z mého dnešního pohledu už bych to takto nedefinovala, ale pro ty z vás, kteří jste na začátku, to je nutné takto sdělit. Tak samozřejmě pak toužíme potom, aby se naše finanční situace nějakým způsobem zlepšila, už jen proto, abychom zajistili třeba děti, abychom se měli lépe, mohli jsme jim něco dopřát a tak dále. Pokud člověk má nějaké zdravotní neduhy, ať už méně vážného anebo vážného charakteru, tak by chtěl hojnost zdraví. Přeje si vlastně v takovou chvíli většinou jenom zdraví a říká, že kdyby byl zdravý, že všechno ostatní už zvládne. A tak různě se ta hranice té hojnosti prolíná a posouvá ve všech oblastech našeho života podle toho, co zrovna prožíváme, podle toho, co nás zrovna trápí a podle toho, čeho máme zkrátka plnou hlavu. A u té hojnosti, více než u jiných témat, je opravdu nutné pochopit principy, a ty principy nemusí být zpočátku vůbec jednoduché přijmout. My jsme nastaveni většinou na to, že jsou v nás zakořeněné pocity, že bychom neměli po té hojnosti extrémně toužit, že to je sobecký, že to je chamtivý a tak dále a tak dále. A možná bychom si měli položit otázku, kde se v nás ty pocity berou. To znamená, že na něco nikdy nebudeme mít, že něco nikdy nemůžeme zažít, že toto není pro nás, že zkrátka naše vzdělání, naše vědomosti, naše praxe, naše osobnost vůbec nedostačuje tomu, abychom se někdy mohli k nějaké hojnosti, která by nám dopřála klidného a radostného žití, jako by dostat. Jo? A teď v sobě máme zakořeněné tyto pocity a jsou tam velmi pevně ukotvené. A dobré je hned na počátku si říct, jakoby proč to tak je. Protože když se vás zeptám, jestli zkrátka chcete mít přemíru zdraví, chcete být veskrze zdraví, tak řeknete bez váhání ano. Pokud se vás zeptám, jestli chcete mít dokonalý, nádherný, romantický, partnerský vztah, tak řeknete ano. Ale pokud vám někdo řekne, chcete mít hodně peněz nebo víc peněz, nebo tak jako člověku je trapné, vnitřně tady pociťuje takovou jako trapnost té odpovědi, jestli nebude vypadat divně, že by chtěl vlastně něco jako víc, než můžou mít třeba lidé kolem něj. Jo? A tyto pocity jsou nám všem vlastní a vznikají z toho, jak se vlastně ta vibrace a vůbec ta naše pozice utvářela od našeho dětství. Ono se totiž může stát, teď malinko odbočím, že my do té vibrace peněz se dokážeme dostat a že dokážeme i nějaké peníze vydělat nebo k ním nějak přijít, ale ani v takovou chvíli nedokážeme korigovat rovnováhu v
těch energiích, která by nám zajistila to, že nám ty peníze zůstanou. Proto se tak často stává, že když někdo k penězům přijde třeba formou nějakého dědictví nebo přenechání nebo formou nějaké výhry, tak chvíli si je užívá a najednou ty peníze jsou pryč a on leckdy. Neříkám, že každý, ale mnoho lidí je ještě na tom hůř, než byl předtím. A proč se tomu tak děje a proč vnímáme tyto pocity? Víte, my, když se nám začne dařit, a to určitě znáte i z vlastního života, stačí malinko dařit, tak máme jakoby pocit, že proto musíme dělat maximum, že musíme napnout sílu a že musíme prostě v těch otáčkách pracovat a podávat výkon a zkrátka dělat cokoliv pro to, aby se to udrželo a aby jsme mohli mít víc a víc a víc, že jo. A teď se děje ta věc, že začne kolísat ta rovnováha, to znamená, nemáte tolik času na rodinu. Většinou muži, ale i ženy říkají třeba, no musím tomu něco obětovat. A obětováváme čas strávený s naší rodinou, s partnerem, s partnerkou, s našimi dětmi. Většinou takový člověk se přestane jakoby bavit s přáteli, jo? Přestane mít na ně čas. Taky to zatím obětuju, zatím nebudu chodit tam, zatím nebudu chodit tam, obětováváme vlastně svoji třeba fyzickou aktivitu, sport, koníčky, hobby. Zkrátka, pokud jsme na té vlně, že se nám teď daří, tak nás popadne taková ta energie toho, že ji máme asi využít a snažíme se odvádět ať už v práci nebo v podnikání ten nejvyšší výkon a nechápeme, že se řítíme do obrovského maléru, protože jakmile vy začnete zanedbávat ty ostatní věci, které se snažíte logicky zdůvodnit, že je zanedbat musíte, tak vás to stejně vyhodí ze sedla, protože nelze budovat radost zvenku. Radost se buduje zevnitř a pokud si myslíme, že když naplníme jednu vázu až po okraji a ty ostatní tři necháme ležet ladem, že nám bude lépe, tak se velmi mýlíme. A proč toto říkám? Protože když se nám toto děje, nebo když to u někoho vidíme zvenku, že jako stoupá, že po nějakém kariérním žebříčku, třeba v nějaké velké firmě a teď se mu daří a kupuje si nové auto a kupuje si nové věci a kupuje si nový dům a najednou na nás nemá čas, my jsme třeba v roli těch přátel nebo té rodiny, tak jako v nás jsou nelibé pocity. Pocity třeba, že ten člověk je zbytečně zahleděný do sebe, že je chamtivý, že na nás nemá čas, máme pocity sebelítosti, odstrčení a máme pocit, že za to můžou ty peníze, že za to může ten mamon. Tady někde vznikla taková ta, jako dá se říct, pověra, anebo chcete-li přesvědčení, to je jedno, mnoha a mnoha lidí, že vlastně chtít víc, mít víc, takovej ten mamon je špatný. A proto, když dojde na to, co lidé chtějí, to znamená potřebují nebo chtějí ke svému životu víc finančních prostředků, aby si mohli vlastně dovolit ty věci, po kterých touží nebo které potřebují k životu, tak vnímáme primárně tady uvnitř jistý pocit nepatřičnosti, že tomu tak je. Pokud to tak máte, nebo pokud jste to někdy vnímali, napište mi to teď do komentáře, ať vím, že ať vidíte, že to tak opravdu je vzájemně, jo? Protože je to velmi rozšířený pojem, že jakoby, když bychom chtěli moc nebo víc, tak bereme někomu dalšímu. Zajímavé je, že u těch vztahů, zdraví a ostatních věcí to nemáme. A tady je velmi důležitý pochopit, jak s tím naložit, aby to nezasahovalo vaší vibraci. Pokud tam někde uvnitř máte přesvědčení, že nemůžete mít víc, třeba vám to někdo říkal od dětství, nebo máte pocit, že nemáte šanci něco vymyslet, nebo že máte pocit, že nemáte šanci se v něčem prosadit, zkrátka je tam někde to přesvědčení, že nebudete nikdy nic mít, že nebudete nikdy mít víc, tak jste vlastně v bodě, kdy nemůžete mít víc, ať už to chcete jakkoliv. Jo. A je to vlastně bod, který nám pak dává do rukou i další ošklivou zbraň a to je neprospěšný náhled na ty lidi, kteří právě něco mají.
A nedej bože, když něco mají a jsou ještě radostní a šťastní, tak pokud my jsme v tomto velmi přízemním bodě vibračním, kdy se nám nic nedaří a hlavně, kdy jsme přesvědčeni o tom, že to tak zůstane, tak místo, abychom u těchto lidí hledali inspiraci nebo se snažili se s nimi nějak ztotožnit, snažili se z nich čerpat sílu, tak na ně koukáme skrz prsty a vlastně nám vadí, že oni něco mají. A nemáme prostě dobré pocity, buď závidíme, nebo přejeme těm lidem něco špatného, nebo je záměrně ignorujeme, nebo na ně nejsme laskaví. Zkrátka tyto pocity se váží k tomu bodu, vibračnímu bodu, o kterém jsem mluvila. Pokud si teď uvědomujete, že to tak máte, nebo že jste to tak měli a třeba pociťujete stud, tak se na to vykašlete, protože zkrátka je to bod, v kterém se ocitla valná většina lidí, alespoň někdy v životě. A není to jenom špatný bod a neprospěšný bod, ale je to i bod, z kterého lze, pokud se rozhodnete, opravdu začít budovat něco úplně jiného. A od toho tady vlastně je dnešní vysílání, aby jsme si řekli, jaké kroky dělat a jak se z tohoto kruhu, kdy sami na sebe třeba už se díváme neradi, protože vnímáme, že jsme nepřejícní, zároveň se obvinujeme za to, že bychom chtěli víc, zároveň máme pocit, že to nedostaneme, protože naše sebehodnota je opravdu někde dole v záporných hodnotách. A pokud jste v tomto kruhu, pokud se točíte v tomto neprospěšném kolotoči, tak samozřejmě vnímáte, že byste tu změnu chtěli. A pokud se i rozhodnete ji uskutečnit, tak vlastně vám tento bod, který se může zdát až k opovržení, být tím nejlepším startem, tím nejlepším bodem ve vašem životě. Protože většinou, dokud člověk nedopadne tak nějak na dno, tak se nemá od čeho odrazit. A velmi málo lidí dokáže svou realitu měnit v době, kdy mají pocit, že jim v uvozovkách nic nechybí. Tak, chtěla bych říct, že co se týče hojnosti, tak je to, co se týče zákonu rezonance, vlastně to samé jako v jiných oblastech. Jo? To znamená, pokud my budeme v pozici nedostatku, to znamená, budeme mít pocit, že pro nás je tady určitý díl nebo určitá věc a víc mít prostě nebudeme, tak v ní zůstaneme, pokud se nerozhodneme naše myšlení, prožitky měnit. Jo? To nejde. To, co si dennodenně myslíte, to, co z toho dennodenně pociťujete a to, jak to ovlivňuje to, co potom děláte, ty vaše následující kroky, to je to, co formuje váš život. Je to v každé jedné oblasti stejné. Jo? Nemá smysl říkat, že to je ve vztazích a není to v penězích, je to ve všem. Pokud vy stokrát za den přemýšlíte o nezaplacené složence, přemýšlíte o nějakém dluhu, o tom, že potřebujete peníze na nějakou opravu, ale o tom, že je nemáte. Pokud dennodenně se díváte na lidi, kteří peníze mají s takovou závistí, vztekem, opovržením nebo se snažíte je nevidět, pokud se díky tomu ještě soustředíte na lidi, kteří jsou na tom hůř než vy, aby se vám jako aktuálně ulevilo a říkáte si, tento člověk je na tom ještě mnohem hůř, ten nemá třeba ani toto, tak pro sebe děláte opravdu velmi, velmi, velmi destruktivní program, z kterého se je třeba vymanit, aby se to změnilo. Ta první věc, která je důležitá v té vibraci hojnosti a bez které se nehnete vůbec dopředu, je překročit právě ten stín těch vlastních přesvědčení. Pokud vy máte někde v sobě, že zkrátka to mít nebudete, tak to mít nebudete. Pokud dokážete alespoň teď přijmout, že byste to mít mohli, anebo si dovolíte přemýšlet o tom, že byste něco si mohli pořídit, nebo že byste mohli někde jinde bydlet, nebo někam odcestovat, tak už jste na úplně jiné cestě, na úplně jiné ose, než jste byli před minutou. Jo? Takže první věc je překročit stín těch vlastních přesvědčení. Ta druhá věc, která je ve vytváření hojnosti velmi, velmi, velmi důležitá, je vyzařování laskavosti. Pokud jste celý den naprdlí, smutní, vzteklí, máte strach, jak to bude dál, když něco nezaplatíte a tak dále,
nemůžete hojnost tvořit. Jo? To znamená, druhá věc je, pak se k tomu vrátíme, vyzařování laskavosti. Obě tyto věci už na začátku, které jsem řekla, se musí zdát velmi těžký, když prostě máte pocit, že na vás všechno padá, nic nemáte a ještě byste teda měli někomu něco přát, vyzařovat laskavost a mít jiná přesvědčení. Je to těžký. Ale já vám vysvětlím, že to opravdu je funkční. A potom je na vás, jestli se rozhodnete to měnit. Třetí věc, která je velmi důležitá, je zvládnout takové to svoje emoční rodeo, jo, jak já tomu říkám. Protože pokud opravdu jdete a máte poslední stovku třeba v peněžence a vytáhnete ze schránky složenku na elektřinu na 1000 korun, tak samozřejmě vás to začne pohlcovat a máte strach. Nevíte, co dělat, jak to udělat, jestli dojdou včas peníze, když tak komu říct. A ten člověk je úplně v pocitech, které v tu chvíli jsou tak silné, tak emočně podbarvené neprospěšným strachem, úzkostí, vztekem, smutkem a tak dále, že v tuto chvíli tvoříte pořád dokola tuto stejnou realitu. Jo? To znamená, zvládnutí toho emočního rodea je bod 3. A bod 4 je expanze v čase a naprosté, ale naprosté vymazání minulosti, přítomnosti a budoucnosti. Což znamená umět prožívat teď aktuálně v přítomnosti to, co byste chtěli, aby se odehrálo v budoucnosti. Když vám řeknu takto ty 4 body, tak většina lidí řekne, že to je nemožný, jo? Že to nejde zvládnout. Ale věřte mi, že to zvládnout lze. Zvládají to lidé, kteří jsou v naprosto nemožných situacích. Zvládla jsem to já, zvládli to moji přátelé. Zvládají to klienti a vy, kteří odcházíte z přednášek a píšete mi maily za půl roku, kdy váš život vypadá úplně jinak. A zvládnete to i vy, pokud přestanete přemýšlet o tom, že to zvládnout nelze. Víte, k tomu, jak s tím začít, překročit vlastní stín přesvědčení, se zdá být někdy nemožné, kor na začátku, když máme plnou hlavu toho nedostatku. Ale pokud se rozhodnete následovat alespoň maličké krůčky, tak už za 2-3 týdny se přihodí něco, co vás utvrdí v tom, že to funguje. A když se to přihodí, tak vás to vlastně bude neustále posouvat dopředu. Jo? Začnete třeba s tím, že budete se snažit hlídat svoje myšlenky. Ono za pár dní zjistíte, že to nejde. Takže přejdete k tomu mnohem důležitějšímu. Ale většinou na začátku se snažíme donutit se nemyslet na nic špatného. To znamená myslet pouze na věci, které nám dělají radost. A to bývá i taková první a hlavní rada. Ano, vždycky je lepší myslet na radostné věci, než na věci, které vás trápí, které vás tíží a které opravdu váš život likvidují. Ale když si upřímně to vyzkoušíte, tak zjistíte, že vám to třeba hodinu jde, pak na to zapomenete, pak to hodinu nejde, pak se něco stane, takže to nejde vůbec. A tak nějak ta křivka vypadá zhruba nějak takto. Mnohem snadnější a mnohem účinnější pro vás je myslet na to, jak se cítíte. To už uhlídáte lépe než desítky tisíc myšlenek, které vám v hlavě víří. Je nutné, abyste se dokázali dostat do pocitu, který je vám příjemnější. A teď pozor, nemusí být příjemný, ale musí být příjemnější než ten předtím. To znamená, pokud například, jak jsem říkala, máte pocit, že už nevíte, jak dál něco se stane, tak se rozbrečíte nebo je vám úzko, špatně. Udělejte cokoliv, abyste se cítili o malinko lépe. Lehněte si do teplé vany, jděte se projít, pusťte si nějakou písničku, někomu zavolejte, vemte si knížku, něco si zapněte. Udělejte cokoliv. Ne, abyste na to zapomněli, ale abyste se cítili o malinko lépe. Když byste jenom toto dělali každý jeden den, tak si začnete všímat toho, že se věci kolem vás začínají formovat jinak. Protože se snažíte
každou jednu minutu vašeho dne se dostat do lepší, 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 lepší a lepší vibrace. Jo. Ta vibrace nemůže udělat skok, o tom jsem mluvila v jednom z mých minulých vysílání, ale může se posouvat postupně. A vaším úkolem je v každé jedné chvíli, kdy se cítíte hrozně, neskočit sem, ale udělat jednu malou věc, abyste se cítili lépe. Jakoukoliv věc, jenom abyste vnímali, že se cítíte o malinký kousek lépe. Jo? To je první konkrétní věc, kterou je třeba dělat. Ta druhá, když přijde to emoční rodeo, to znamená, že vám to víří v té hlavě a máte pocit, že se z toho zblázníte, tak je nutný opravdu dát tomu stopku hned. A taky, když se budete nutit na to nemyslet, tak na to budete myslet ještě víc. Stačí to odklonit. Zkuste obalamutit svou mysl a to velmi, velmi pomáhá, opravdu pomáhá tato jakoby technika, kdy vy si řeknete, že na to budete myslet za půl hodiny. A tu půl hodinu dělejte cokoliv, abyste se cítili fajn. Pusťte si oblíbený film, zasmějte se s kamarádkou, jděte obejmout maminku, jděte někomu pomoct, udělejte cokoliv a mějte jakoby tady někde vzadu v hlavě, že za půl hodiny se k tomu problému vrátíte. Pokud uděláte jenom toto, tak uvidíte, až to vyzkoušíte, že za tu půl hodinu už to bude jiný. Nebude tam taková síla těch zničujících emocí, která by vás pohltila a díky které byste nevědomky vytvářeli znova tuhle situaci. Ta odezní a budete pak už se na to dívat s nadhledem. A pokud k tomu přidáte zase to zlepšení každé jedné chvíle, o malinko, tak se to začne velmi rychle proměňovat. Třetí konkrétní věc k těmto čtyřem typům, o kterých jsem mluvila, je naučit se opravdu v přítomném čase jednat, mluvit, cítit a vnímat tak, jako byste to dělali, kdyby už jste dosáhli toho, co chcete. To znamená, pokud toužíte po něčem, třeba potom mít nové auto, nebo mít zaplacený dluh, nebo někam odcestovat, já se omlouvám, tak si nepředstavujte nové auto nebo zaplacený dluh, ale představte si, že ta situace už nastala, a položte si otázku, proč to chcete. Třeba chcete moc jezdit lépe do práce, jezdit za přáteli, třeba chcete cestovat, abyste poznali nové lidi, nebo chcete jinou profesní kariéru pro to, abyste měli víc času na sebe i na rodinu, nebo chcete naplnit svoje poslání, nebo chcete cokoliv. A vy si položte otázku, proč to chcete, a až si na ní odpovíte, tak si představte ten pocit, který byste měli, kdyby se to dělo. To znamená, nepředstavuju si, že před barákem stojí nové auto, ale představuju si například, že díky němu jezdím každý týden za rodiči nebo pohodlně do práce a vnímám ten můj pocit z této aktivity. Pokud toto dokážete, tak se začnou dít zvláštní věci. Vy se navibrujete na energii, která je za rovnítkem toho, co vy chcete, lidově řečeno. Jakmile se vám to povede, tady se ten příběh už bude odvíjet ze vším všudy. To znamená, nevidím to jenom jako film, ale vidím sebe, která v tom filmu hraje a vnímám ty pocity. Prociťuju tu radost, prociťuju to, že mi někdo něco říká, prociťuju tu radost těch lidí, že jsem třeba někam mohla přijet, nebo svoji radost, že jsem mohla někoho poznat nového, nebo svoji radost, že jsem mohla něco uhradit. Rozumíte mi? Jakmile dokážete procítit to, po čem toužíte právě teď, tak právě teď to vytváříte. Nepřemýšlejte o tom, jak se to má stát, nepřemýšlejte o tom, jakým způsobem a kde, ale přemýšlejte jenom o tom, jak se budete cítit, až se to stane. Pokud dokážete tyto typy
včetně toho posledního, a to je rozdávání drobné laskavosti, právě ve chvíli, kdy se vám nejméně chce. To znamená, když jste v tom emočním rodeu, tak ho odsunete o tu půl hodinu a třeba se snažíte někomu zavolat, za něco někomu poděkovat, někoho pochválit, někomu zlepšit den, někoho pozdravit, podržet mu dveře. Když dokážete k tomuto, o čem mluvím, ještě přidat drobné laskavosti v průběhu té chvíle, kdybyste se nejradši zahrabali do země a mysleli si, že váš život skončil, tak máte v rukou obrovský, ale obrovský zdroj nekonečné hojnosti a energie. Když to budete dělat pár dní, potažmo týdnů, tak se váš život začne formovat naprosto jinak. Možná si budete připadat jako blázni, možná budete muset jít proti sobě, spíš tedy proti svému egu, proti svým přesvědčením a zatvrzelým vzorcům. Ale když to budete dělat vědomně, s tím, že to chcete dělat, a co se děje, tak uběhne pár dní nebo týden a začne se něco měnit. Přijde nová šance, někoho potkáte, někdo vás někam nasměruje, přestanete se tolik bát a uvidíte věci, které jste do té doby neviděli. A já věřím, že to alespoň vyzkoušíte, protože ono je velmi jednoduché o tom mluvit, je velmi jednoduché, ale to i šmahem zahodit a říct, to prostě je na nic, to nezvládnu, protože ona neví, jak se teď cítím, já nevím, jak se teď cítíte, ale vím, jak jsem se cítila já. A věřte mi, že v roce 2016, a to říkám pro ty z vás, kteří neznáte můj příběh, jsem se necítila úplně dobře. Když jsem byla sama s malým synem, kterému nebyl ani rok, a zemřela mi maminka, babička a kamarádka během 6 týdnů. Opravdu jsem se necítila dobře. A dneska už to říkám jenom proto, abyste pochopili, že z každé jedné situace, z každé jedné situace lze pomocí těchto 4 kroků, potažmo typu, které jsem vám řekla, se dostat. Může se to zdát bláznovský, může se vám to zdát neracionální, může se vám to zdát jakkoliv. Ale pokud to zkusíte a budete na tom opravdu vědomě pracovat a hlídat sami sebe, nikoho jiného totiž hlídat nemusíte, každý jeden den, tak za týden, za 2, za 3 věřím, že tady pod těmi komentáři přibudou jiné komentáře, které budete mi chtít napsat jako zpětnou vazbu. Takže to je takové to gro tvoření hojnosti. Samozřejmě potom, když máte zvládlé tyto základní principy, tyto základní kroky, tak lze pokračovat dál. Lze pokračovat dál velmi silnými energetickými rituály, které nějakým způsobem vás v té vibraci, kam byste ale měli vystoupat tou vlastní přičinlivostí, udrží. Jo? Které vás tam drží, je to takový jako polštář pseudojistoty, jak já říkám. A takový rituál nemusí pro člověka nic moc začínat na začátku, protože on vás tam nevytáhne, ale pokud vy se tam dostanete svou snahou během pár dní, někdo je tam za týden, někdo za 2, tak vám pomůže v tom, že tam nějakou dobu zůstanete a můžete vědomě tvořit s lehkostí a s radostí to, co opravdu chcete. Já budu dělat podzimní kemp, jsem se rozhodla pouze a jenom na téma hojnost ve všech oblastech života, kdy opravdu to bude o praxi a o rituální praxi, takže věřím, že ti, co čekáte na podzimní kemp, který bude v nabídce v dubnu, tak se přihlásíte, pokud vám jde o toto téma. Bude zásadní a bude opravdu do hloubky probírané. A pro ty z vás, kteří si to chtějí vyzkoušet, tak budu ráda, pokud zkusíte ty dnešní 4 typy a mám pro vás připravený alespoň rituál hojnosti v online formě, který vám dám brzo, tedy již za několik málo týdnů, za 2 nebo za 3 týdny k dispozici. Dám vám ho také jako dárek, jde mi pouze a jenom o to, abyste měli čas se do té vibrace alespoň přiblížit. Abyste opravdu teď věnovali těch pár dní tomu se do ní dostat. A já vám slibuju, že v průběhu měsíce dubna, hned na začátku,
v jeden pro mě významný den se objeví tady na stránce něco, co vám pomůže se v té vibraci potom udržet. Takže děkuji, že jste přišli na dnešní vysílání. Jsem moc ráda, že vás to téma zajímá a věřím, že vás zajímá opravdu ze všech úhlů a nezajímá vás jenom proto, abyste měli nějaký peníze v peněžence, ale proto, že si chcete plnit svoje sny a že je chcete plnit svým dětem. A věřím, že na sobě zapracujete, napíšete mi do komentářů, jestli to uděláte právě teď hned. A zároveň na začátku dubna se zúčastníte rituálu, který jsem pro vás připravila. A věřím, že to bude něco, co vás udrží přesně tam, kde máte být. Takže vám děkuju za pozornost, přeju vám krásný den a budu pro vás živě vysílat zase příští týden. Mějte se krásně.